Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Vávra. Pane Danieli, jak byste, nebo mě doporučil, abych vás nejdy představil jako autora hry Mafie, kromě jiného, která teď má třetí díl, že jo, premiéru nedávno, ale vlastně... Znova první vlastně, ve skutečnosti to je. Cože, ve skutečnosti jste dělali je to ten první, znova první, kterou jste dělal vy, vlastně jako... A tuhle už ne. No ale tu první jste dělal jako režisér, scénárista, i ten design jste nad něm pracoval. Vlastně ta společnost, v který jste to vytvořili, oni pak koupili Američani nebo co a vy jste odešel? Jo, v zásadě. Ale pak jste se podíval na tý hře, to mě tady, myslím, kolegové dali dokonce, že tady byli. Já vám tady pro vás mám právě, to jsou MP3 nějaký. To jsou MP3. Aha. Aha. Tady ještě PDF-ko. Kingdom Come, aha. No to je ono. A tady ještě dezinfekci. To je v té hře právě na ukládání pozic. V té hře? Tohle. Tohle, když aha. Vypijete, jak se uložíte, a kdyby se něco stalo, jak dobrý. Jo, to věřím, že se Sejmovice uložím. No. Tak děkuju moc krát. A to já jsem, vlastně jsem režisér, scénarista, a dělal jsem třeba obal na tohle, to ještě navíc. Takže jsem myslel, vlastně, že grafik na tohle. Tohle to bych nezvládl teda, no. No, ale tak ta hra měla ohromný úspěch a má. Ona, ten druhý díl, tam byly nějaký diskuze, že jo? A vy teďko nejste spokojený s tou trojkou, jste říkal, že byste to dělal jinak nějak. Ale tak... Ale to je daný tím, že jste ten autor... Já jsem hlavně prudič takový, takže jako nic se mi nikdy nelíbí, takže vždycky si rejpnu do něčeho asi. No tak tohle se vám povedlo a o tom není diskuze. A ta druhá hra taky. No ono totiž lidi moc nemají představu, jenom tak stručně. Kolik lidí to dělá takovou hru? Teď máme 170 lidí a to je jako špička lidovce v zásadě, protože já nevím, třeba tak ta deska je nahraná symfoniákem, který měl, já nevím, 60 lidí, 70. Jenom okolo té hudby se potloukalo dalších prostě x lidí, že jo. No a teď on je to vlastně jako film. Tam je hudba, dialogy, 60 titulky, herců, dubbing. 60 herců, no. No a jak dlouho se to dělá? No, my jsme to dělali tak 4 roky. 4 roky. A ta příprava trvala tak další 4. Další 4. A náklady? Plus to já vlastně minut. Sám nevím, ale tak jako řádově to je o dost víc, než jako většina českých filmů asi, no. Tak jako řekněme, ve vyšších milionech dolarů, řekněme. Jakože stovky milionů korun třeba. Stovku milionů, no. Čili pak je nutný, aby ta hra taky uspěla v prodejích, protože jinak je zle, že jo? To by zamrzelo, no právě. By to nedopadlo, no. To by zamrzelo. No, ale vy jste se teď angažoval v jiné věci, což mě samozřejmě taky zaujalo, protože to je takový moderní problém, že organizujete takovou petici proti vlastně cenzuře na Facebooku. Cenzuře na Facebooku. Což je, já nevím, jestli jste viděl ten dokument Sociální dilema. Viděl. Teď se děsím, že mám rozeplý poklopec. Ne, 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 nebo oni se tam zdobějí, víte. Ale vydejte mi tu televizi zase nahoru. Já tady chci ukázat, co mě třeba Facebook vyhodil taky, protože je pravda, že to je poměrně kardinální problém, ale to Sociální dilema, teď se toho pídej, tohle mě odebrali obsah zveřejněný vaší stránkou. Já jsem to nazval Znásilnění Ukrajiny a to mě vyndali a k tomu jsem dostal tohle vysvětlení od Facebooku, důvod nahota. A teď poslouchejte. Respektujeme právo uživatele na sdílení obsahu, který je pro něj osobně významný, ať už jde například o fotky Michelangelovy sochy Davida nebo rodinné snímky zobrazující kojící matku. To je odpověď jako pro úplný idioty. A tohle mě vyndali, Facebook mě zamkli, že jsem jako zobrazil nahotu a já se pracně dobíjel tím, aby mě to zase vrátili. Na druhou stranu, když jsem řekl Facebook, ať mě ověří, že já jsem já, tak mě řekli, že mám podepsat 2 doklady, poslat je, tak jsem to udělal a za měsíc mě přišlo, že to nestihli, tak ať to udělám znova. Tak jsem to udělal znova a od té doby už jsem s nikým nemluvil, každopádně mě neověřili. Není s kým mluvit, není kde mluvit, není o čem mluvit, je to vyšší mocnost, jak kdyby byli z Marsu. A na druhou stranu zasahují samozřejmě, protože řeknou, že jste nedodržel práva komunity. No a všiml jsem si, že vás to popuzuje stejně jako mě, ale vy teda máte ještě tu vůli, jak si budovat tu iniciativu a jakou máte představu, co by se teda mělo dělat?
No, já vlastně ani nevím, jak nás to napadlo. Teď jsem o tom přemýšlel, o tom zákulisí, a vlastně jsem zjistil, že už si to nepamatuju. Ale jsou už dneska lidi, jsou to většinou jako lidi, kteří asi nejsou úplně pro většinu lidí jako obdivuhodný, ale kteří jsou jako vymazaný. Jakože ale vymazaný nejenom, že vymazali Facebook, ale vymazali jim třeba jako zrušili jim kreditní karty třeba. Aha. Lidi jsou jako úplně prostě odepsaný, prostě mimo společnost, jako opravdu vyloučený za hranice města. Jak se kvůli svým názorům? Kvůli nějakým názorům, třeba jsou fakt kontroverzní, jako, ale ano. Ty korporace to jako můžou dělat a dělají to. Zatím to dělají lidem, u kterých to jako nikomu vlastně nevadí, protože může si za to sám, že jo, vlastně. Ale vlastně nikdo jim v tom nebrání, nejsou na to žádný pravidla a ty korporace sami nemají žádný zveřejněný pravidla, jako co se dá dělat. No ne, oni vám řeknou, že jste podepsal, když jste se přihlašoval. No, to je tak, ale vlastně asi jste nepodepsal třeba pravidlo, že nesmíte vyslovovat něčí jméno. Ano, to. A za to se opravdu rušejí účty, jako já, a my to jako tak sbíráme ty zkušenosti lidí a já opravdu znám člověka, který mu zrušili účet. A tak zase, jako takový nejčastější argument je, když tam nemusíš bejt. Ano, ano. Což je jako blbost, protože dneska 85% dospělé populace téhle země má účet na Facebooku a má ho tam primárně proto, aby komunikovala s ostatníma. Mají tam Messenger, mají WhatsApp. Takže vlastně, když tam v odsadě vyhodějí, tak oni najednou ztratí prostě stovky, někdo třeba tisíce kontaktů. S těma lidma se nemůže prakticky nějak spojit. A ta korporace má jako naprosto dominantní postavení na trhu, ano, prakticky monopolní, se dá skoro říct. A na to tady máme zákon jako ve skutečnosti. Máme zákon o hospodářské soutěži, který jako říká, když má firma více než 40% podílu na trhu, tak je to monopolní postavení. A že už je to jako už se to většinou reguluje. Podléhá to nějaký regulaci nebo už se to většinou reguluje, aby nemohla zneužívat svého postavení vůči zákazníkům nebo vůči konkurenci. A tohle tady u tady těch společností mě vždycky fascinuje, že největší obhájci různých svobod říkají nám jakoby kapitalistům nebo jako libertariánům, nebo já nevím, se jako vždycky smají, když je to soukromá firma. Ha. Ano, oni mají argument, že to je soukromá firma a že teda tam nemusíte být. Nemůže, nemůže se tady firmy soukromí dělat, co chtějí. No nemůžou, to je pravda, nebo lépe řečeno, od toho jsou tyhle ty regulační orgány, že když to přesahuje tu proporci na tom trhu. Ale tady to je ještě jinak, tohle je vlastně svým způsobem mediální, společnost, která produkuje mediální komunikaci, na což byly vždycky ty zákony v dobách, kdy byly ty televize, tak když byly 3, 4, tak byla právě ten zákon o tom, aby nemohli se dopouštět ani xenofobie, rasismu a takovéhle věci na jednu stranu a na druhou stranu byly regulovaný přísněji s reklamou a tak dále. Tohle všechno se vlastně dneska už daleko víc odehrává tam, než v těch televizích. Přesně tam je tak. Skrytá reklama všude. Tam můžete, jako to, co někdo posoudí jako rasismus, je na nich. Bezkrize, víte, úplně nejhorší podle mě je to, že jednak se jim může podařit vymazat, a to se může stát komukoliv, jo? To se může stát jako politikoj, že prostě najednou jeho příspěvky jako zmizejí. No tak Trumpově vyhodili a on potom, ale nejhorší varianta je vlastně, že vy to ani nevíte. Vy si něco píšete, on se tam zobrazuje, dostanete 20 lajků, říkáte, dřív jsem měl 1000, jako to je nějak málo. A on se to nikomu nezobrazuje. A místo to se a takže tam někdo sedí a řekne, tohodle ne. A to někdo, to nevíte, kdo to je, nevíte, podle čeho tak rozhoduje, není pravděpodobně z téhle země ani, ale jenom prostě tam jako rozhoduje, tenhle jo, tenhle ne. A na té vaší zdi, když máte 300 přátel, tak byste tam měli mít denně 2000 zpráv, ale máte jich tam jako 50. Aha. Takže někdo to jako vyfiltrovává, co vlastně uvidíte. A to už je mega problém podle nás. To je ten hlavní problém, že za A se vymažou ty lidi, který jako někdo řekl, že by neměli mít právo se jako vyjadřovat. A druhá věc je, že jako se tam cíleně zobrazují věci, že s váma můžou manipulovat, že vám se tam najednou začnou zobrazovat jako propaganda ve prospěch někoho a naopak o někom jenom ty negativní zprávy. A když tohle uděláte týden před volbama, tak to v horším případě můžete o 1-2% jako změnit, a jelikož dneska ty volby jsou dost často 50-50, tak najednou změníte úplně volební výsledky tím třeba. Dobře, a jakou máte představu, že by se s tím dalo něco dělat teda v Česku? Je několik věcí, my jsme se snažili s tou petici. Ono teda v Česku je málo, no ale dejme tomu. A to všichni teda podepíšou, každopádně stop@cenzuře.cz. Ale teďka máme asi jako s ještě neschválenýma podpisama, máme třeba 14 000 lidí, si myslím. Podepsal to docela dost jako osobností, třeba z mafie Marek Vašu, teď mě udělal radost, že to podepsal. Ano. A bývalý guvernér Národní banky a prostě jakože poměrně jako i Ondřej Nef a spousta jako dalších osobností to jako se pod to přihlásila. Vtipně, podepsali se po to i lidi, kteří vlastně jsou ty, kteří jako někdo se jako cílí mazat, takže vlastně to jako pro nás polibek smrt, jako prezidentův mluvčí nás podpořil. Ano. A teď zase ten argument přesně týhletý cancel culture, jakože aha, podpořili tenhle, takže to ne. Jo, a to je přesně to, co nám vadí. Já bych se teďka spojil úplně s kýmkoliv. Mě úplně jedno prostě, jako jestli je to komunista nebo prostě ODS nebo kdokoliv. Prostě podle nás je tohle mega problém.
protože prostě no to zatím, je mega zatím někomu třeba vyhovuje. A, no a tak my to cílíme primárně na jako politiky, že jako jim chceme naznačit, že to je problém a může to otočit vlastně proti ním. Máme tady Vojtěcha dneska, můžeme to protlačit. Můžeme proti to vám se to možná i někdy otočilo, že? No ne, ale taky byste chtěli, aby se tím zaobírali politici. A my s nima jednáme ve skutečnosti. Teď dokonce se nám snad i ozval někdo už jako fakt z vlády, takže jako nějaký výsledky to má. No ale tak Facebook je kolos, to je světový kolos, takže jak si třeba obávám se, že my můžeme uplatňovat podmínky v Česku, aby dodržoval. Ale on vám řekne, že tady nesídlí. No, oni sídlí v Irsku, takže se na ně stahuje právo Evropské unie. A jeden z právníků, se kterým jsme to řešili, říkal, že i jako ve Frýdku Mísku se můžete soudit s Facebookem a v zásadě je to jako banální proces typu reklamace vlastně. Když oni vám něco smažou, tak a máte pocit, že porušili smlouvu, kterou s nima uzavíráte, protože každý s nima uzavírá smlouvu a oni nesmí podle českého práva retroaktivně změnit. Nemůžu vám za 4 roky starý příspěvek teďka jako smazat účet, protože aha, před 4 rokama to bylo legální a prostě retroaktivita jako je nezákonná, aha, nebo jako prostě úplně proti našemu právnímu řádu. Takže to třeba nesmí dělat, a to třeba jako dost často některé ty korporace dělají, že prostě najednou řeknou, jo, vy máte na účtu tohle a za nějaký 10 let starý video vám prostě smažou účet, na kterém vy vyděláváte měsíčně prostě 200 000 korun a ahoj. Aha. A tohle to je případ, když se s nima dá soudit, a tak to je jedna část, že teda jako by ty lidi si měli uvědomit, že to jako jde. Druhá věc, že bychom chtěli, aby teda tady měli nějakou zodpovědnou osobu v Čechách, oni, aby ten stát řekl, my tady chceme, aby když Facebook tady děláte biznis a neplatíte tady daně, protože to je to asi, jako oni tady platí úplně fragment toho, co tady vydělají. Tady mají většina těchto jako opravdu dominantních korporací, tady má miliardový zisky a myslím, že tady platí v řádech jednotek milionů daně. Prostě a ve skutečnosti měli platit jako opravdu ve stovkách milionů. Takže aby tady měl nějakého zástupce, ke kterému se dá odvolat. Ne, to nenajdete. Teďka opravdu vám zruší účet a napíšu vám smůla. Ale máte tlačítko odvolat se. Ale tady na mě neodvolávám se, protože tam se odvolat se. Ano. A pak nějaký prostě člověk na Filipínách řekne, ne. A jako a podle čeho to jako rozhod? On ten na Filipínách možná ani nepromluví, on udělá ne. A opravdu to dělají lidi na Filipínách? Nebo v Indonésii někde? Nebo jako no já jsem slyšel, že v Jihoafrické republice, no je to jedno, hlavně to asi co nejdál. Ale je pravda, že tohle to, že není s kým jednat, že není reprezentant té korporace, že není nikdo zodpovědný za nic, je jaksi fascinující. A pak teda, když jako si stěžujete, tak odpověď přijde za 2 měsíce, nebo jako mě ověření nejsou schopný udělat. A píšou, my jsme to nestihli, mě napsali po měsíci. Takže ono se z toho stává takový mrak, který, myslím si, neovládají ani oni sami teda. Jako já si myslím, že jim to samotným vlastně nevyhovuje, že jsou jako oni sami jsou vláčený mezi různýma jako mlýnskýma kamenama, je to mele. Ale tak nám další věc, o kterou nám jde, že chceme upozornit na to, že dneska se tady vyskytou iniciativy, jakože nějaký prostě poslanci tady psali americkému senátu, aby jako přitvrdil a víc cenzuroval. Aby jako ten Facebook donutili cenzurovat. Já jsem říkal, tak tohle jsou prostě už jako opravdu, ty lidi nejsou úplně, jako to mě nepřipadá moc chytrý tohle to dělat. Takže my jako chceme na to upozornit ty politiky, že vlastně tohle není ta cesta a chceme teda ukázat, že existují lidi, kteří si myslí, že to je špatně, že jich není zase tak málo. Od nás to mají taková sonda, jestli kolik nám to podepíše lidi, jestli to jako problém vnímají lidi nebo ne. A další věc je, že teda jednáme opravdu, jako opravdu máme nějakou odezvu z těch stran, nějaký poslanci si to jako vzali, že jako opravdu se jich to týká. Docela mě překvapilo, který strany, protože zatím jako vlastně máme ODS, ANO a překvapivě sociální demokracie a nepřekvapivě Trikolora, ve skutečnosti, že Klaus něco sám taky navrhoval. No a třeba Piráti, který jako vlastně tu svobodu internetu mají jako ze základní věc, tak moc se k tomu netvářili nadšeně, jakože třeba, jakože právě, že já jsem tam já jsem, jako, tam vy, jsem špatný člověk. A vy jste špatný, co jste právě? Jako jsem, já jsem, u mě vždycky někdy píšel, že jsem kontroverzní. Ale, a čím jako? Já ne, no, tak jako ono taky záleží, jaká je verze. Já furt na něco nadávám, tak všichni lidi, na který nadávám, asi si mysleli, že jsem kontroverzní, protože nadávám na ně, a, nebo na něco, co se jim líbí a tak. Ale jako uznávám, že asi nejsem úplně pro každýho kousnutelný člověk. No. Daniel Vávra! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A teď poprosím pana Adama Vojtěcha, aby nám zaspíval jednu ministerskou. Final curtain, my friend.
which I'm certain. I flipped a lighted fool. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets I've had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do, and so it's true. Without exemption, I planned each added course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it. He got